Ahoj, já jsem Markéta a tohle je backstage poslanecké sněmovny. Teda dneska to není v poslanecké sněmovně, dneska bych vám chtěla ukázat svoji kancelář, kam se právě teďka chystám. Asistent Petr, ahoj Petře. Čau. Uvnitř moc velkou výzdobu, potřeboval to tady spíš vymalovat, kdyby měl někdo čas chuť na brigádu. No a to je tak všechno, přesně z čistírny, opravdu celý můj kancel, nic víc. Na té kanceláři mám ráda výhled, ten stojí za to. Ale hlavně jsem vám dneska chtěla vlastně říct, jak probíhá poslanecká práce po jednotlivé týdny. Protože z médií se může zdát, že pořád máme schůze, ale ono tomu tak není. A nebo se taky může zdát, že když nemáme schůze, tak vlastně nepracujeme, což tomu tak teda taky není. Takže my máme poslanecké týdny a to jsou týdny, kdy máme čas se připravovat na schůze, na výbory, připravovat vlastní návrhy, pozměňovací návrhy a tak dále. Pak máme ty samotné výbory, kde vlastně se probírají zákony do většího detailu. Schůze sněmovny, to jsou ty záběry právě, který znáte většinou z médií, kde tedy všichni sedí, nebo většina sedí v schůzi, na schůzi. No a pak jsou tady taky variabilní týdny, kdy vlastně pokud ta schůze potřebuje probíhat dál, protože se nestihne probrat všechno, tak se může konat ještě i další týdny. Takže to jsou všechny možnosti, které máme. No a jedna jistota je jasná, že v pondělky nikdy nemáme ani schůze, ani výbory, to bychom měli být ve svých kancelářích, jako je právě tato, ve svých regionech, za které jsme zvoleni a kde bychom měli přijímat třeba přímo hodně občany, pokud máte zájem. No a ty pondělky já bych vám ráda vždycky shrnula takovém krátkém videu, co se bude zrovna dít, takže čau v pondělí.